Pomalu ale jistě se blíží vánoční čas a s ním spojený výlov rybníka Nezmar v Dolním Benešově. Jsme se tu zase sešli po roce, první listopadový víkend na výlovu rybníku Nezmar. Je to vrchol naší rybářské sezóny, takže velké očekávání. Samotný výlov zdaleka nebyl jednodenní záležitostí. A ve čtvrtek jsme chystali vybavení tady. Počasí nám moc nepřálo. Včera teda hodně pršelo, byla zima, komplikovalo nám to spouštění rybníku. Vodní hladina ukrývala obrovské, dokonce rekordní množství ryb. My jsme asi udělali rekord firemní v zátahu, množství ryb na jeden zátah. Jsme měli přes 700 metráků ryb, což se stane jednou asi za historii. Zajímavá je také rozličnost jednotlivých druhů. V rybníku, jako v klasickém rybníkářství, máme gro produkce v kaprovi, pak tu jsou vedlejší ryby, amur, tolstolobik, štika, sumec, hodně lína letos máme. Kromě už zmiňovaného výlovu si mohli hosté prohlédnout i další tzv. Okrasné ryby nebo využít široké nabídky tematických jídel či nápojů nejen pro zahřátí. Návštěvníci výlovu krom tady řemesla rybářského můžou se podívat na expozici okrasných ryb z naší mateřské firmy z Hodonína. V akváriích lze si ty bazénové ryby zakoupit. Všichni, kteří se na této činnosti podíleli, odvedli kus náročné práce. Máme tady brigádníky, jelikož jsme malé středisko, pěti zaměstnanci, takže kdo pomocníků jsou brigádníci, máme je tu z blízkého i širokého okolí. Bez nich bychom to pochopitelně nezvládli, včera si teda mákli v tom počasí hodně. Jsem rád, že tu mám a že to je pro ně srdcová záležitost a že nám tak pomůžou. S některými úkony pomáhala technika, jiné byly pouze v rukách rybářů a to doslova. Dnešní zátah byl trochu slabší, bylo v něm zase více sandátů, štik, takže tady tu dravou rybu budeme schopni aspoň živou jakoby slovit. Takže to vypadá zatím dobře, kapři jsou pěkní, na Vánoce přes 3 kg výběr, 2,5 kg jednička, takže myslím, že budeme zítra spokojení. No. Přihlížet na lehké práci vyznavačů Petrova cechu si nenechali ujít občané místní i ze širokého okolí. I když je trošku bahnivo, je po dešti, včera se pršelo, tak přišlo velké množství lidí. My jsme se přišli podívat hlavně. Podívat, jako každým rokem. To je taky zažitek benešovský, ne? Ryby. Přijel jsem tady s vnukem a s vnučkou. A samozřejmě hned z kraje mě ulapili na autíčku a medvídkovi, ale na kapříka půjdu taky. Kapříka mám ráda i amura. A hlavně punček, ten je výborný. Já ryby teda moc nemusím, ale hlavně kvůli těch lidí, no, jako, je to tady fajné. Kapříka si samozřejmě nějaké odnesu, jo, a věřím, že lidi tady budou spokojení a i s tím prostředím, které tady dneska máme. Vylovené ryby si zájemci mohli i hned zakoupit a odnést domů. Připravili jsme velké občerstvení, výborný smažený ryby, asi 5 druhů smažených ryb, takže můžou i okusit čerstvou rybu, což je vždycky bonus, protože ta čerstvá ryba je výborná. Naštěstí dneska teda to sluníčko je, takže i to bude snesitelnější. Pro všechny, kteří se výlovu nestihli zúčastnit, jsou ryby připraveny k pořízení v místech běžného prodeje. Prodáváme celoročně na sádkách, kdy ten sortiment je přes léto kapr, pstruh, teďkom teda už máme široký sortiment. Do Vánoc jsme schopni prostě pokrýt 5 druzích ryb, jakoby poptávku zájemců. Z Dolního Benešova, Radana Doležilová.